Takže dneska to bude otevírání 3, 2, 1 dumplings. Takže máme tady dva dumplings. Jednoho velkého, jednoho malého. Chci vám říct, že mám jednoho dumplinga velkého, tohle je můj druhý velký. Můj taky. A teďka mám prvního malého. Já taky a začneme tím velkým. Jo, já taky velký. Za 130 korun, takže jdeme na to. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Si to rozmačka. Tak. Já mám toho normálně. Lidi! Ale to je úplně něco jiného oproti tomu s kuličkama. Jo. Já mám secret. A je tam růžová. Já mám taky secret. A mám tu fialovou a zelenou. A je to do postelové. Jo. Ty máš místo fialové růžovou, jinak to máme stejné. Jo, a teď jdem na toho menšího. Tohle mě mega překvapilo, je to mega hezké. Jo, a přitom jako lidi jsem vám chtěla říct, že tam ten jakože normálním obalem byl dražší o 10 korun, jo? A byl tam jenom jeden. A chtěli jsme stejného. No. Proč tam? Tohle ten celé tady to. Takže my si dáme ten obal. On byl totiž k tomu jako fakt přilepený. 3, 2, 1, teď. Já mám kuličky. Já taky. 3, 2, 1. Máme stejného! Ale ten je mega pěkný. Jo, ten je Ty hezký. kuličky, jo. My máme zase secreta. Co Hej. to je? Hej, my máme mega... Co to je? My máme mega What the... My máme třeba mega štěstí. My furt dostáváme secrety, my jsme nedostali žádného normálního. Jako furt máme secrety. Jako, řeknu vám, tihle dva se mi mega líbí. Jo, to je úplně nádherné kombo a ještě ten fialový třpitivý, který už nemá vzduch. Jo, já mám zlatého třpitivého. A už taky nemá vzduch. Tenhle... My máme samé secrety lidi. A tady úplně nádherné. Mně se nejvíc líbí tenhle ze všech, co mám, protože ten třpitivý, jak je vyfouklý, tak už je prostě hnus. Jo. Mně, A potom ten malý. mně se líbí všechny stejně. Ale ten úplně lepí. Ukaž, lepí ti stejně? Jo, lepí ti úplně stejně. Ale to nevadí, mi to nevadí. Třeba já mám kuličky teď, já mám třeba teďka... Ale lidi třpičky chápete, že my, na sobě. víte, že lidi, my máme větší štěstí na ty třpitivé s kuličkama, než na ty normální s tou hmotou. Ale já jsem si toho hmotového přála, bo jsem to Taky. nikdy neměla. Jo, Takže tak. jo. Ale prostě máme větší na ty Ty vlogo, kuličkama. teďka ty kuličky, ty třpitky dobrý. Takže Šli na to z toho třeba. takhle, tak bye, dumpling. Bye, dumpling. Bye. Dumpling se s náma loučí. Dumpling. Bye. Bye.